Asi ne, ale... Pozvala jsi ho? Ne. Nepozvala, ty taky ne. Ten jo, traktor já, na každé akci tahá historickou tramvaj. Motor teda svoboďák. Ale zadek a převodovka je Deutsch. Výrobce závody Kložická národní. Škodovka stavila traktory. Výrobce Škodovy závody. Nazdár! Ale i pitičky. Ráda. A už tu máme Galdner a Renault. Německo-francouzského 1952. Řídí ho Zdeněk Karlík ze Želivce.